Mají, ale dneska to je ideální počasí. No. Zajímavý nástup tam tady jedu, ale čekováme to docela v pohodě. Ten je po špičkách, jak balet. Akorát dělal to sami, já taky nás zhrval. To je potřeba. Mám to natočený. Super, dáme to na profil. Jako profilovku. A zaber, zaber. Dávej, pěkně. Tempo. Startu. Chceš udělat fotku a si udělat fotku, ne. Ještě chvíli, jo, než něco upadne. Pojď. Klidně vědět. Tak, soutěžící už má se polovinu dál za sebou, odložil figurinu. Tak, koupení hadice, natažení hadicová uvedení. Zašlápnutí, ražení krokovky a zastavení časomíry.